teď, kdo dokáže najít tohle? Aha, mrkev! Tady! Ano, to je ona. Dobrá práce, Bingu. Tak dobrá, tady máme další. Rajče, už ho vidím. Tady! Tady! Správně, našel jsi rajče. Jupi! Dobrá práce, pando. Zbožňuju rajčata. Fuj. Já mám rád banán. Já zase mrkev a rajčata a jahody, brokolici a hrozny. O, Sulo, ze všeho toho jídla mi začalo hrozně kručet v bříšku. Kdo by si dal oběd? Já! Pando, koukni na mou krabičku na oběd. Hobity, vrn! Hele, Bingu, koukni na mou krabičku na oběd. Oh. He? Jsou stejné. Jsou stejné. Hele, Flope, jsou stejné. To ano. Moje ne. Páni, koukni na tuhle. A nemá stejnou jako ty ještě někdo? Ne, nalepila jsem si tam tyhle nálepky sama. Takže nikdo na světě takovouhle nemá. Je jedinečná. No, tak proč jsem tady úplně sama a čekám tu, než si před naším obědem umyju ruce, no? Tak jdeme! Už jdu! Tak pojď! Tak, vidím, že máte nové krabičky na oběd. Ano, a je na nich hopitý vrn. A jsou stejné. To ne. Ale ano. Hotovo, Bingu? Jo. Hopity vrn! Pando, umí ta tvoje tohle? Ano. Tak jo, Bingu, umí tvoje tohle? Ano. Tak jo, Pando, umí tvoje tohle? Hopity vrn! Páni, nevěděl jsem, že to umí. Hopity vrn! Hopity vrn! Hopity vrn! Vrn! No, zdá se mi, že vy dva rošťáci nemáte hlad. A? Tak já vaše jídlo sklidím. Ne, ale já mám hlad, Amo. Já mám taky hlad. Flop má taky hlad. Tak pojď, Flope, udělám ti bagel. No, děkuju, Amo. To je moc milé. Rajčata, chtěl jsem mrkvový sendvič. Flope? Šel jsi pro ten bagel. Mrkev? Chtěl jsem rajčatový bagel. Sýr, mňam, mňam. Ach ne, rajčatový džus. Kde je moje mrkvová šťáva? Tohle není moje. Jú, hroznový džus. Rajčata. Mrkev? Hej! Máš můj oběd, Pando. Ne, ty máš můj oběd. Já ten tvůj nechci. Tady máš. Na, vem si ten svůj. Hele! Na, tohle je pro tebe. Či je tenhle? No a co tenhle? Tady máš, Bingu. Tenhle já nechci. Vidíš, tenhle je můj. Ne. Ten je můj. Všechno se pomíchalo. Tady je tvoje krabička. Ne, tahle je moje. To je moje krabička. Je na ní zepředu hopity. Tak je moje. Jsou stejné. Pando, tahle je moje. Ne. Hele, co je to tu za hladový povyk? Co je, Bingu? Pando má moji krabičku a nechce mi ji vrátit. Ne, nemám. Tahle je moje. Víš jistě, že má Pando tu tvou, Bingu? Ano. No, mně připadají stejné. Ve které krabičce byla mrkev? V téhle. V téhle. A kdo z vás má rád mrkev? Já mám rád mrkev. Takže tahle je tvoje. A tahle je tvoje, Pando. Moje krabička na oběd. A teď už víme jistě, která je čí. Co myslíš, Bingu? Já si to svoji nespletu, protože na ní mám nálepku. Můžeme si je polepit? Jo! Můžu dojít pro nálepky? Jasně.
díky, Sulho. Tak, kdo by chtěl nálepku? Já! Můžu si vzít raketu, prosím? Můžeš, Bingu. Jakou si vybereš ty? Vyber si raketu. Ne, já si vyberu nějakou jinou. Abychom neměli stejnou. O, žábu. Kvák. Letíme! Kvák. Letíme! Ahoj, měli jsme s Pandem stejnou krabičku. Hele, jenže se nám popletli. A s nimi i náš oběd. Chtěl jsem svou krabičku zpět, ale Pando řekl, že je jeho. A já se rozlobil. Tak, Ama se Sulou nám je pomohli polepit. A teď už poznám, která krabička je moje. Je fajn mít s někým stejné věci. Ale jestli nechcete, aby se vám popletly, můžete je trošku odlišit. Krabičky na oběd, to je Bingův svět. A já na ní mám žábu. Promiň, Flope. Pomáháme vám, zaléváme květiny. Vážně? Tady je báječná vodička. Je, co to je? Jen listy. Ne, podívej. Ahoj. Je tam velká tma. A je to tam slizké a vlhké. Flope, podívej, to je žába. Aha, ahoj, žábo. Ahoj, žabko. Hop. Oh, kdybych já byl malá žabka, tak bych se vás asi bál. Nechcete ji vystrašit tak, že uteče, že ne? Ne. Neboj se mě, žabko. Zůstaň tu s námi. Do toho, žabko, skoč. Je celá slizká. A podívej na její vypouklé oči. Necháme si ji. Kde? Můžeme jí postavit domek. Ano, žabí domek. Je, to by mohl být domek pro žabku. Jemně, Bingu. Jsem žabko. Proč tam nechce skočit, Flope? Dej jí chvilku. Možná se jí nelíbí domek z kyblíku, Bingu. Ale líbí. Opatrně. Podívej, už je v domečku. To je moje žába. Já jsem ji taky našla. Můžu si ji nechat, Flope? To záleží na žabce. Zůstane, pokud se jí tam bude líbit. Ale je to jen kyblík. Musíme ho trochu vylepšit. Ano, vylepšíme ho pro žabku. Co myslíš, že asi potřebuje? Oběd. Ano, doneseme jí oběd. Počkej tu, žabko. Sýr. Bingu, žáby sýr nejedí. A, možná by jí chutnalo víno. Tady, žabko. Víno. Hej, to je moje víno. Aha, prosím tě, Sulo, může žabka dostat tvoje víno? No dobře, ale jenom dvě kuličky. Já jí dám salát. Ona nic z toho nejí. Možná má žízeň. Mléko. Víno a salát a mléko. Myslíš, že jí to bude chutnat? To nevím. Možná se potřebuje vyspat. Potřebuje postel. Bingu, přeci nemůže spát v hrnku. Ale může. No tak, je to tam hezké. Možná je jí zima. Neboj, žabko, najdem ti něco teplého a útulného. Tohle je teplé. Ano, dobře. Žabko, slyšíš? Máme pro tebe deku. Bingu! Kde je žabka?
Žabko! Je pryč! Žabko, kde jsi? Žabko! Žabičko! Vrať se! Žabko! Ale ne... Žabko! Co se děje, Bingu? Nemůžeme najít žabku. Nelíbil se jí ten domek v kyblíku. Ale dali jsme jí všecičko. Ano. A co jste jí dali? Nějaké víno, salát a mléko k obědu. Víno a salát a mléko. Ano. Žábě. A postýlku a deku. Postel a deku? Pro žábu? Udělali jsme jí krásný žabí domeček, Flope. Je to opravdu krásný domeček, ale je krásný i pro žábu? Je mnohem lepší než její roura. Ano, vylezla ze slizké roury, pane Flope. Aha, a můžete mi ji ukázat? Podívejte! Žabko, co to tu děláš? Udělali jsme ti přeci žabí domek. S kuličkami vína. Je tu taková tma. A vlhko. A je to tu slizké. Možná, že se jí líbí právě tohle. Tma a vlhko a taky sliz. Víš, je to přeci žába. A tohle je její domek. Tohle je její domek. Přesně tak. A zůstane tady, Flope? Možná, že ano. Dokud tu bude tma a vlhko a sliz. Tak dobře, žabko. Fuj, mně by se tohle nelíbilo. Samozřejmě, Sulo. Protože nejsi žába. Sula je žába! Kvak, kvak, kvak! Ne, to nejsem, Bingo. Kvak, kvak! Kvak, kvak, kvak! Kvak! Ahoj! Sula a já jsme našli žabku a udělali jsme jí útulný domeček a oběd. Ale žabce se to nelíbilo a to bylo smutné. Žabka už svůj domek měla. Byl tmavý a vlhký a slizký. Pak se nám žabka ztratila, odskákala zpátky do svého domečku. Já mám doma postel a deku jen proto, protože nejsem žába. Žáby mají rády jiné věci, než mám rád já. Najít žábu, to je Bingův svět. Hop, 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 hop. Charlie, ještě nejsi dost velký, abys na to dosáhl. Tady máš hračku. Tak jdeme, Bingo. Uvízlo to tam. Já ti to podám, Bingu. Já si to podám. Ale jsi ještě moc malý, Bingu. Můžeš si to podat, až povyrosteš a budeš velký jako já. Já jsem vysoký. Podívej. Podívej. Tady vidíš, jak rostu. Takhle jsem byl velký. Takhle jsem byl velký. Takhle jsem byl velký. A takhle velký jsem teď. Je, Flope, já už jsem větší. Můžeme nakreslit novou čárku? Jistě. Musíme mít knížku a tužku. Knížku? Pomůže ti nakreslit rovnou čáru. Chceš se na to podívat? Ano, Flope. Nejdřív se Bing musí postavit rovně. Stojíš správně, Bingu? Ano. A pak musí Bing narovnat hlavu. Hlava rovně? Ano. A uši. A nakonec se Bing musí postavit tak, aby zadečkem se dotýkal stěny. Hotovo, Bingu? Ano. Dobře. A teď mu na hlavu dám knížku a nakreslím čáru. Mohla bys mi půjčit pastelku, prosím? Děkuju ti, Koko. Tak, připravený? Ano. Charlie! Nehýbat se. Tak a je to. Už jsem velký, Flope. Jen se podívej tady na ty čáry.
Vyrostl jsem! Jsem vysoký! Jsi vyšší, Bingu! Ale já jsem pořád vyšší. Já chci taky čárku. Proč ne? Pojďme se podívat, jak jsi vysoká, Koko. Dobrá. Stojíš rovně? Rovně. A uši jsou dole. Přesně tak. Hlavu vzhůru? Ano. A zadek mám na zdi. Přece vím, jak se to dělá, Flope. Aha, pastelka? Vím, jak se to dělá, Flope. Určitě. Nehýbat se. Tak, Koko, tady vidíš, jak jsi vysoká. Je! Vidíš, jsem vyšší než ty. Já jsem tu nejvyšší ze všech. No, jsem vyšší než Charlie. A také vyšší než já. Vyšší než ty. A ty. Podám to. Teď jsem vyšší a tak dosáhnu na... Pořád jsi příliš malý. Nejsem. Tady máš. Vyrostl jsem. Podívej. Udělám to znova, abychom se ujistili. Stůj rovně. Ano. Hlava. Ano. Zadek. Ano. Nehýbat se. Tak a je to. Takhle vysoký jsi. Ale já jsem takhle vysoký. Ne, už ne, Vždyť jsem to kreslila sama. Bingu, víš ty co? Ty se zmenšil. Ne. A jestli se zmenšuješ, nedosáhneš na své letadélko nebo na vypínač. Ne. Vlastně na nic. A jestli se budeš dál zmenšovat, budeš brzy tak malý jako Charlie. Ne. Nejsem mimino. Jsem velký. Co pak je, Bingu? Já jsem se zmenšil. Ty se zmenšil? Ano, udělala jsem mu novou značku. Opravdu je menší. Budu tak malý jako Charlie. Charlie? Možná ještě menší. A co kdybychom to znova zkontrolovali? Pastelku, prosím. Stojíš rovně? Ano. Hlava vzhůru a uši. O, úplně jsem zapomněla na ty uši. Ano. Zadek ke zdi. To jsem říkala. Ano. Nehýbat se. Tak. Já jsem zase vyrostl zpátky. Jsem velký. Bingu, ty ses především nikdy nezmenšil. Růst můžeš jen do výšky a ne do země. Ah, Charlie. Já ti to podám. Tady máš, Charlie. Výborně, ty můj králíčku. Až bude Charlie tak velký jako já, tak si to podá sám. Přesně tak. Tady, Bingo. Díky. Ahoj. Flup nakreslil na zeď čárku, která ukazuje, jak jsem vysoký. Jo, vyrostl jsem. Ale pak to Koko udělala ještě jednou. A řekla, že jsem se zmenšil. Bál jsem se, že budu menší a menší. Až budu tak malý, jako je kamarád Charlie. Ale všechno bylo v pořádku, protože Flop mě změřil ještě jednou. Koko zapomněla na uši a tak ta značka byla níž. Hloupá, Koko. Nemůžete se zmenšovat. Můžete jen růst výš a výš. Růst, to je Bingův svět. A já jsem vysoký. Sula, Sula! Sula, to jsem já. No ahojky, tady má někdo na spěch? Ano, já. Jdeme na brouzdaliště. Tak pojď, Sulo. Flope! Hop. Ahoj, Bingu. Mám nový míč a budu si s ním hrát ve vodě. A budu cákat. A já mám brýle. Jú. To tedy ano, Bingu. A co ty, Flope? Co máš ty? Já mám piknik. Můžu se podívat? Jasně. Ó, džus, hrozny a sendviče. A mrkvové tyčinky a ovesné sušenky. A já vám upekla čerstvé mrkvové bejgly na váš piknik. Je,
Děkujeme, Amo. Mrkvové bejgly. Oh, dám vás do vozíku. Mňam, mňam, mňam. Děkujeme, Amo. Nemáte zač, Flope. Tak jdeme. Jo, jdeme. Ale počkejte chviličku. Na brouzdališti je vždycky rušno, takže vy, rošťáci, dávejte pozor, abyste pořád viděli na Flopa. A aby on viděl na vás. Ano, dobře, Amo. Počkejte chviličku. Žádné běhání ve vodě, dobře? Dobře. No dobře. Pojď, Bingu, jdeme. Jdeme. No tak počkejte ještě. Ale Amo. A nejdůležitější věc nakonec. Nečůrat do vody. Do vody bych se nikdy nevyčůrala. Já taky ne. Tak ahoj. Jdeme, Bingu. Ahoj, Amo. Zbožňuju brouzdaliště. A až tam přijdeme, hodím svůj nový míč do vody. A já si nasadím svoje nové brýle. O, vlastně si je nasadím hned. Vypadáš legračně, Bingu. Jsi brýlovec. Jsi celá modrá, Sulo. Ne, nejsem. I stromy, i tráva a dokonce i ty, Flope. Pojď, Bingu, už tam budeme. Pospíš si, Flope. Jdeme. Hele. Co je to za značky? Stojí tam, že se nesmí cákat s míčem v bazénu, Sulo. Ale já jsem s ním chtěla cákat. Cák, cák, cák. Tak jo. Flope, co je tohle? No... Tohle já vím. Žádné běhání. O tom nám říkala Ama. Správně. Koukni na tuhle. Mňam. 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 Znamená to žádné jídlo, Bingu. No jo, ale co náš piknik, Flope? Bingu, ty trdlo, piknik se přece nedělá ve vodě, ale vedle bazénu. Ano, sice bys nechtěl, aby se ti ty mrkvové bejgly nacucaly vodou. A navíc jídlo ve vodě je pěkně blé. Dobře, takže žádné cákání, běhání a žádné blé. Je to tak? Žádné čurání ve vodě. Dobře. Tak jdeme, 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 jdeme. Kde jsou všichni? Flope, hele. Ach ne. Kde je voda? Zdá se, že bazén zatím nenaplnili. Takže si nemůžeme hrát ve vodě. Nemůžeme dělat vůbec nic. Chtěl jsem si ve vodě nasadit potápěčské brýle. Tohle není zábava. Víš to jistě? Dnes tu sice není voda, ale je tu bazén. Bingu, v bazénu si s míčem hrát nesmíš. Cáká to! Ale vždyť tady přece není voda. Jo, bez vody cákat nemůžeš. No jo. A co běhání, Flope? No, když tu není voda, nemůžete uklouznout. Bingu, chytej. Chytej. Chytla jsem ho. Už je čas na piknik. Ano. Můžeme si udělat piknik v bazénu, když tam není voda a jídlo nebude blé? Dobrý nápad, Sulo. Brouzdaliště bez vody je skvělé. Je mnohem zábavnější. No, ještě, že jsme přišli v den, kdy tu není voda. Tak, kdo si dá sendvič? Já chci. Já taky. Mňam. Mrkvové bejgly. Ahoj,
Se Solou jsme šli na brouzdaliště a moc jsme se těšili. A já měl nové brýle. Jenže když jsme tam přišli, nebyla tam žádná voda. A my byli smutní. Jenže Flop řekl, že si tam můžeme hrát i tak. A dokonce jsme si v bazénku udělali piknik. Když nemůžete dělat to, co chcete, můžete dělat něco jiného. A občas je to ještě lepší. Hrát si v prázdném brouzdališti, to je Bingův svět. Ale stejně tam nesmíte čůrat. Sula, to jsem já. A já. Bingu. A Hopity. A já. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Abo. Ahoj, ahoj Sulo. Tak. Koho pak to tu máme, Pando? To je Balaba. Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Tak pojď, Pando, pojď, Bingu. A Hopity, vrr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 r
dobře. Tak jdeme. Pojď, pojď, hopity. Hypoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká, ahoj, milá Hypoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Oh. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Oh, říká, že ano. Dort. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, Hopity. Návem to. Díky, Sulo. To je hezká miska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hypoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam, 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 mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. O, děkuju. Nom, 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 nom. A jeden pro mě. Mňam, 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 mňam. To je moc dobrý dort. Vrn. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal bys si ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal dva dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen jeden. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil. Ale ty zdala a... všechen dort Balabalovi. Chvíli. Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte,
Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando. To je ono, ano. No a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano! Dobrý nápad. Jdeme! S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hopity. A to není fér. Tak si Hopity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hopityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby. To je Bingův svět. Bum. Flope, už prosím konečně půjdeme k Sule. Ano, pojďme. Já a Sula si budeme hrát. A Ama slíbila, že mi udělá výbornou housku s mrkví. Není divu, že se těšíš. Ano. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? No tak, Flope, pojďme. Mám moc rád Aminy housky. A ta smrkví je má nejoblíbenější. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Pojďme k té Sule. Dobře. Moc se těším. Venku je strašná zima. Budeš potřebovat bundu? Dobře. A pak už můžeme jít k Sule? Chci si hrát a dát si housku smrkví. Jistě. Na zdraví. Potřebuješ kapesník? Ne. Možná opravdu potřebuješ kapesník? Tady. Tak a je to. Tady. Pojďme. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na. Ale Bingu, ty úplně hoříš. Nejsem si jistý, že jsi v pořádku. Nic mi není. Ale jsi celý usmrkaný. Nejsem usmrkaný. Pojďme k Sule, Flope. Nejdřív ale musíme chytit všechny ty usmrkané bacily. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak, a teď už můžeme jít k Sule? Mohl bys předat své bacily Sule a ta by mohla chytit na chlazení. Půjdeme někdy jindy. Ale já vážně chci jít k Sule a dát si Aminu housku smrkví. Je mi líto, Bingu. Je potřeba, aby jsi odpočinul a zůstal doma. Ale ne. Na zdraví. No tak. Hezky se zachumlej do deky. Děkuji. Není zač. Hopity. Jen zavolám Amě a Sule a řeknu jim, že nepřijdeme. Já jsem moc chtěl tu housku s mrkvičkou. Haló? Ahoj, Amo, tady je Flop. Ahoj. Obávám se, že dnes nemůžeme přijít. Bink je nachlazený. Ne, to nejsem. Na zdraví. Chudák Bink. Aha, no. Brzy se uvidíme. Dobře, tak zatím, Hope. Na skoro, pap.
Ama a Sula ti vzkazují, že tě brzy rádi uvidí. Ale já jsem dneska opravdu chtěl jít k Sule a Amě. A zdraví. Tak, tohle je lepší. Chytili jsme ty bacily. Zkus nějaké chytit sám. Na zdraví, to se ti povedlo. Nechceš si zatím prohlížet svou knížku? Já ti půjdu uvařit čaj s medem a citronem. Uleví se ti po něm. Na zdraví. Tady, čaj s medem a citronem. Co to je? Pořád ten zvuk slyším, Flope. Bingo, to jsem já. Sula! Flope, to je Sula! Ano. Ahoj, Bingo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. A ano. Ahojky. Je tu chudáček králíček z bacily? Ano. Já jsem samý bacil. Mimořádná dodávka pomůže ty bacily odehnat. To je pro tebe, Bingu. Na zdraví. Na zdraví. Je, co to je? To, aby se ti ulevilo, Bingu. Je, moje houska smrkví. Děkuji ti, Amo. A děkuji i tobě, Sulo. Budeš si tu teď se mnou hrát? Ne, děkuji, Bingu. Ale nechceme tvé usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Na zdraví. Přijď si k nám hrát někdy jindy. Usmrkané bacily budeme hnát a Bing si zase bude moct hrát. Na zdraví. Dobře, Sulo. Pojďme domů dřív, než ty bacily chytíme i my. Ahoj, Bingu. Ahoj, Bingu. Ahoj. Uvidíme se, až my... Bude ahoj, ahoj, Sulo. Naschledanou, Amo. Ahoj. Mňam, moje houska smrkví. Sula mi dala housku, ale já jsem jí nepředal své bacily. Tak, tak, ty můj králíčku. Ahoj. Chtěl jsem si jít hrát k Sule, ale teklo mi z nosu. A bylo to zelené a husté. Flop říkal, že nemůžu ven, protože bych ty bacily mohl předat Sule. Byl jsem smutný a Flop mě zachumlal do deky. A pak mi Sula a Ama přinesli housku smrkví. Byla moc dobrá. Se Sulou si budu hrát, až mi bude líp. Kýchání, to je Bingův svět. Bylo, bylo to skvělé. Co ty na to, Pando? Jedeme znovu? Hele, ahojky, autobuse. Ahoj, autobuse. Zbožňuju pláž. Já taky. Chtěli byste tam zajet znovu? To bychom chtěli, Flope. Ahoj, Bingu. Pando, ještě nemůžeš jít domů. Nechal jsi u mě balabala. Balabal! No ano, balabala budeš potřebovat, už je čas jít do postýlky. Balabale! Balabale! Jsi tady? Jsi tady? A jsme doma. Tady jsi. Ukážeme balabalovi, co jsme našli. Ano. Hele, Pando! Moje mušle! Co takhle trocha čaje, Padžetko? Děkuji, Flope. Líbí se mi tahle. A tahle se mi líbí nejvíc. Tu jsem našel já, je moje. Můžeš si vzít tuhle, je jako mrkev. Mrkvová mušle. Mňam, mňam, mňam. Jedna pro mě, jedna pro tebe. Jedna pro tebe? Jedna pro mě. Jedna pro mě? Jedna pro tebe a jedna pro mě. Oh, Flope, pojď se podívat. Já mám pruhovanou mušli. No nejsou překrásné? A voní přesně jako moře.
Možná, že moře i uslyšíte. Hlupáčku Flope, moře tady není. Poslouchej. Slyším moře. Můžu si to taky poslechnout? Jasně. Taky ho slyším. Poslouchej. Ano. Pando, jsi unavený. Ne, pojďme si hrát na schovávanou. Já. Si jít do postýlky. Jenom jednu hru. Tak jen jednu hru. Já se schovám. A já pikám. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Připrav se, už jdu. Pandovi jde schovávaná skvěle. Je tam? Už vím. Tady. Myslíš? Tam není. Není tady, Flope. Vůbec nikde nemůžu panda najít. Chtěl bys si s tím hledáním pomoct? Ano, prosím. No, podíváme se nahoru, Bingu. Kde myslíš, že je? U mě v pokoji. Tak jo. Pandova mušle! Koukni, Flope! Pando se schovává v mojí posteli. Myslím, že se neschovává, Bingu. Hele. Flope, on spí. No. V mojí posteli. Zbuď se, Pando. Bingu. To je skvělé schovávací místo. Neschovává se. On spí. A v mojí posteli. Můžeš ho vzbudit, Flope? Kdybys usnul ty, chtěl bys, abych tě vzbudil? To ne. Ale co já, Flope? Kde budu spinkat já? Ve své posteli. Je dost velká pro oba. Mohl by tady přespat. Ano. Podívej, co kdyby se s Pandem o svou postel rozdělil? Jenže Pando tady nemá svoje pyžamo. Ne. Ale to přece nevadí. Ano. A mohl bych taky spát, prosím, bez svého pyžama? Můžeš. Potřebuji se vyčůrat. Dobrý nápad. A vyčisti si taky zoubky. Tak pojď. Tohle je legrační, Flope. Hup. Tady máš. Dal bys jí Pandovi? Prosím, Flope. Jasně. Aby slyšel ten zvuk moře. Hned ráno. Bude se mu to líbit. To je od tebe milé, Bingu. Na. Hopity. Dobrou noc, Bingu. A sladké sny. Dobrou noc, Flope. Dobrou noc, Bingu. Dobrou noc, Padžetko. Uvidíme se zítra, Pando. Dnes jsme šli s Pandem na pláž a rozdělili jsme si mušle. Moje vypadala jako mrkev. Pando měl pruhovanou, co vydávala zvuk přesně jako moře. Potom jsme hráli na schovávanou a Pando se schoval u nás nahoře a taky usnul v mojí posteli. A to se mi nelíbilo, protože je to moje postel a ne Pandova. Ale Padžetka řekla, že by u mě mohl přespát. Sdílení, to je Bingův svět. A já si neoblékl pyžamo. Koukám a vidím něco růžového. Knížku? Ne. Kytku? Ne.
Jasně, už to mám. Tvoje šaty. Jo. Jupi. Teťa. Koukám se. Koukám. A vidím něco v barvě... oranžové. Lampu. Ne. Něco oranžového, není to mrkev? Hlupáčku, Sulo, žádnou mrkev nevidím. Zbožňuju mrkev. Já taky. Ňam, ňam. Chci mrkev k obědu. Flope? Ano? Můžeme si dát k obědu mrkev, prosím? No jasně. Žádnou nemáme. Ale já mám moc rád mrkvové bejgly, Flope. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Můžu jí dojít koupit k Padžetce. Pojďme k Padžetce do obchodu. Já počkám tady, Bingu. Dobře. Počkám tady se Sulou, Flope. Pojď. Jupi. Jdeme si hrát. Tak dobře. Jdeme si hrát. Ama tu na vás dohlédne. To je samozřejmé. Za chvíli jsem tu. Tak zatím, ahoj. Ahoj, Flope. Ahoj, Flope. Teď jsem na řadě já, Bingu. Koukám se, koukám. Já pořád vidím něco oranžového. Aha, dobře. Mám mi to říct? Dobře. Jsou to zase tvoje šaty. Tadyhle. Je, to je moje stuha. Teď já. Koukám se, koukám a vidím něco modrého. Modrý polštář. To není fér, Bingu. Uhadl si to moc rychle. Koukám se... Sulo, teď jsem na řadě já. Ale já byla na řadě jen chvíli, Bingu. Nemůžeš být na řadě dvakrát po sobě. Flope! Flope! Flop je v obchodě, Bingu. No copak? Amo, kdo je teď ve hře koukám se, koukám na řadě? No, myslím, že je teď řada na mě. Doufala jsem, že mi řeknete, ať hraju na s vámi. Na řadě je Ama. Tak se podíváme. Koukám se, koukám a vidím kolem něco hnědého. Židli? Bagel! Ne, hádejte znova. Je to Flop. Kde je Flop? Sula myslela Flopovu fotku. Ta to není. Ananasový magnet. Dobrá práce, Sulo. Kde je Flop? Bingu, víš, že je to proto, že ti u Padžetky v obchodě vybírá nejhezčí mrkve. A brzy se vrátí domů. Jasně, že ano. Tak co, prostřeme společně stůl? Dobře. Ano, já sedím tady. To ano. Ale kde je můj hrneček s tučňákem a talíř s hopitým? Vždycky je tu mám. Promiň, Bingu. Nevěděla jsem, že chceš vždycky ty samé. Flop to ví. To je pravda, Flop to ví. Pojďme hledat Flopa. Jo, třeba už je přede dveřmi. Myslím, že ho tamhle vidím. Opatrně, Bingu. Au. Au, au, to bolí. Chudáčku, Bingu. Bingu, pořádně jsi ten svůj králičí prstíček narazil. Pojď sem, potřebuješ obejmout. Chci obejmout od Flopa. Já vím, že jo, Bingu. Co kdybych Flopovi zavolala a můžeš mu říct o svojí bolístce? Ano. A já ti přinesu hopitýho, Bingu. Au. Ahoj, tady je Flop. Teď tady nejsem, ale o nic nejde. Nechte mi prosím vzkaz. Flope, tady je Bing. Poranil jsem si prstík. Kde jsi, Flope? Kde je Amo? Našla jsem Flopu v telefon a dělal bzz, bzz. Tak proto ho nezvedl. Nechal si ten telefon tady. Já chci Flopa. Bingu, Flop je v obchodě a kupuje spousty dobroučkých mrkví pro tebe. Ano, dobroučkých a křupavých, Bingu. Myslíš, že už má plnou nákupní tašku? Možná. Mohli bychom si hrát na nakupování mrkví. Dobře. Můžu být Padžetka? Dobrý nápad, Sulo. A ty bys mohl hrát Flopa v Padžetčině obchodě. Přesně tak. Flopa v Padžetčině obchodě. Dobře. Ahoj, Flope, potřebuješ mrkev? Ano, prosím, Padžetko. Spoustu, prosím. Tak.
Tady máš, ještě trošku. Kolik tahle mrkev stojí? O, 50 korun, prosím. Děkuji, Padžetko. Tady máš. Naschledanou, Padžetko. Naschledanou, Flope. Naschledanou. Ahoj, Flope. Flopíčku. To je ale při vítání. Chyběl jsi mi a poranil jsem si prstí. Moc jsem si přál, aby ses vrátil domů. A já se vrátil. A tady je tvoje mrkev. Mrkev. Lahodná dobrůdka. Ahoj. Chtěl jsem k obědu mrkev. A tak mi ji šel Flop koupit. A já jsem zůstal doma a hrál jsem si se Sulou. Pak jsem si skřípl prst do schránky. Au! A Flop tu nebyl, aby mě utěšil. Byl jsem bez něj moc smutný. Ale pak jsme hráli nakupovací hru a byla to zábava. A víte, co se stalo pak? Flop se vrátil domů přesně, jak slíbil. Stýskání po Flopovi, to je Bingův svět. Mám Flopa moc rád. Tak, dum, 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 dum. Já jsem Abr. A rozbůrám tady všechny stavby. Dum, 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 dum. Já jsem Obr. Tak jo, Obři. Už přestalo pršet, takže je na čase odvést Sulu domů. Ale když teď půjdeme ven, promáčíme si nohy. No, tak to je dobře, že sebou máš gumáky. Jo. Připraven. Už jsem si ty gumáky obul. Dom, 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 jsem Obr. Dum, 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 dum. Já jsem Obr. Tak už pojďte. Jdeme. Jo. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Tak jo, vy malí obři, pojďme tudy. Flope, já nejsem malý, jsem obrovský obr s obrovskými gumáky. A já taky. A já dostanu ten malinkatý strom. Pozor, stromy, obr se blíží. Dum. A já dostanu tenhle ten malinký les. Pozor, lese, blíží se i druhý obr. Dum, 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 dum. Počkejte vy dva, červený králíček znamená... Přesně tak. Počkáme na zeleného králíčka. Málem jsme byli promočení na kůži. Jsme obři a máme na sobě obří gumáky. Nemůžeme se promočit, Flope. Dum, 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 dum. Zelený králíček znamená... Dí. Tak pojďte, obři, pokuste se nerozmáčknout žádná auta. Koukni na ty kaluže, Bingu. Je, spousta kaluží. Já jsem obr, já jsem obr. Sulo, koukni na tuhle. Pozor, dokonce i obři se můžou promočit, Bingu. Hele, Bingu, já se v té kaluži vidím. Koukni. Já tě taky vidím. Pocákám tě. Cák, cák, cák. Malá loďka. Já ji dostanu. Pozor, lodičko. Blíží se obr. Cák, cák, cák. Ho, ho, ho. Bingu, našla jsem tu největší kaluž. Pojď sem. Oh, tahle je největší. Cák, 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 cák. Ne, tahle ta je mnohem větší. Cák, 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 jupí. Je, a tohle je ta úplně největší kaluž na světě. Bingu. Je. Opatrně. Bingu. Oh.
v pořádku, Bingu? Nelíbí se mi být mokrý. No, dokonce i obři se můžou promočit, Bingu. Jsi celý špinavý, Bingu. Máš velice špinavé gumáky a celé kalhoty. Dokonce i uši od bláda. Pojďme najít Amu. Dobře. S promáčenými obry to umí. Jasně, Flope. Je mi velikánská zima. Podívej, Amo. Ale co pak to tu máme? Jsem mokrý a nelíbí se mi to, Amo. Hráli jsme si na obry a Bing udělal velikánské obří cák a voda vystříkla až sem. Ušpinil si gumáky, kalhoty, obě uši i čumáček. No prostě všechno. Oh, zdá se, že nám tenhle malý obr trochu moc povyrostl. Stal se z něj promočený králíček. Ale vsadím se, že by se ti hodila teplá koupel. A měkoučký ručník. Obří lahodný mrkvový bagel. Ano, prosím. Ne. Žádné obří gumáky v domě. Špinavé obří gumáky zůstanou venku. Dobře. Tvoje zablácené gumáky, Bingu. Ahoj. Se Sulou jsme si hráli na obry. A obři dělají dom. A skákali jsme do všech kaluží. Jenomže já pak skočil do té největší. Cák! Spadl jsem a celý jsem se promočil. Byla mi zima, byl jsem mokrý a to se mi vůbec nelíbilo. I když si myslíte, že jste obr s velkými gumáky, ve velké kaluži se stejně můžete pořádně promočit. Velké gumáky, to je Bingův svět. A měl jsem obří mrkvový bagel. Další lepenku, prosím, Flope. Tady máš. Lepenka. Lepenka, housenka. Ještě prosím. Jo. Charlie. Hlupáčku. Au. Oh, Koko, jsi v pořádku? Řízla jsem se do prstu. Krev. Ajeje, Koko, řízla ses o papír. Bolí to. Ano, musí to bolet, ale něco s tím uděláme. Potřebuju náplast. Zůstaň v klidu a já ti ji přinesu. Chudinko, Koko. Tak, Koko, kterou barvu bys ráda? Fialovou, prosím. Můžu dostat oranžovou? No. Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když si opravdu ublížíš, jako já. Koko má asi pravdu. Náplasti jsou pro naléhavé případy, Bingu. Tak, jak se cítíš? No, pořád to bolí, ale teď už je to malinko lepší. Děkuju, Flope. Chudinko, Koko. No, ale dál už tvořit nemůžu. Musím mít prst v klidu. Mohl bych být doktor. Dobrý nápad. Hele, Charlie. Pospěš si, potřebuju tě, doktore. Tak řekni mi, kde to bolí. Tady. Jsi vážně moc statečná. Já vím. Charlie, pšt. Musím si ji poslechnout. No. Teď ti musím změřit teplotu. Au, Bingu! Promiň. Opatrně na ten prstík, Bingu. Dobře. Jsou 4 hodiny. To je čas, Bingu. Ne, Charlie. To je kladívko na kolena. A teď řekni klep. Klep? Klep? Fajn.
Teď už je ti o moc lépe. A teď budu doktorka já. A ty budeš pacient. Oh. Dobře. Lehni si sem. Je ti opravdu špatně. Oh. Můžu dostat náplast? Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když ji opravdu potřebuješ. Oh. Nekousej to, Charlie. Najdeme ti něco, co můžeš jíst, dobře? Tak pojď. A teď mi řekni, co tě bolí. Moje ruka hrozně moc bolí. Už můžu dostat tu náplast? A je, zníš vážně nemocně, Bingu. Oh. Už můžu dostat tu náplast? Tak, ukaž se. Ale ne, máš 400 milionů stupňů. Oh, teď tu náplast opravdu potřebuju. Prosím. Tak jo. Ne, promiň, žádné náplasti tady nejsou. Můžeme ji vyrobit. Použijeme tu lepenku. Dobře, Bingu. Tak. Je! Já už mám náplast. Bingu, ještě jsem neřekla, že už ti je líp. Koukni, Flope. Jo. Já už mám taky náplast. Vyrobili jsme ji z té lepenky. To vidím. Trošičku mě lechtá. No, protože to není pravá náplast, jako moje. Jsi v pořádku, Bingu? Nelíbí se mi to, Flope. Trochu mě svědí. Můžeš mi ji sundat? Zkusím to. Au! Promiň, Bingu. Lepivé věci můžou bolet, když je sundáváš. Au! Udělám to, jsem doktorka. Ne, udělám to sám. Dobře. Určitě, Bingu, pomůžu ti. Já to dokážu. Au! Nejde mi to sundat z ruky. No, možná si můžeš sundat ruku z té náplasti. Jak? Nejdřív si to nacvičíme. Dej ruce nahoru jako pták a pak mávni dolů. Fajn. Nahoru a dolů. To je ono. Nahoru. Dolů. Dolů. Nahoru. Nahoru. Dolů. A tentokrát podržím tu tvou náplast. Nahoru a rychle dolů. Dolů. Flope, dokázal jsem to. Ukaž mi to. Trochu mě to bolí, Flope. A já vím, co s tím dělat. Tohle jsem se naučila ve škole. Na, tohle ti pomůže, Bingu. Lepší? Ano. Děkuju, Koko. Dobrá práce, králičku Bingu. Byl jsi statečný. A dobrá práce, doktorko Koko. Děkuju, Flope. Jsem kvalitní doktorka. Koko se řízla do prstu. Flopy na něj dal náplast. A cítila se lépe. Já jsem ji pak chtěl taky. Tak jsme udělali náplast z lepenky. Jenže mě moc svědila. A nemohl jsem se jí sundat, protože to bolelo. Tak mi Flop pomohl sundat při hře na létající ptáčky. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. A já to dokázal. A teď už je mi mnohem líp. Náplasti, to je Bingův svět. Ale jen když je opravdu potřebujete.